Luxusní vila, dokončená v roce 2008 s nedávnou renovací, nabízí neobvyklý komfort a klid v prestižní lokalitě Zdiměřice v Praze. Tak tohle nelze slovy ani popsat, to musíte vidět. Představte si, že si uděláte ranní kávu a dáte si ji tady na terase a pak si zaplavete v bazénu. V zimním období oceníte saunu a výhřivku. V tomto stylovém schodišti se dostanete do hlavní obytné části tohoto domu. Ve druhém patře naleznete 5 prostorných ložnic s přilehlými koupelnami, zatímco třetí patro je vybaveno jako fitness a relaxační zóna. Při vstupu do vily vás uvítá impozantní vstupní hala s dechberoucím mramorem, křišťálovými lustry a do detailu propracovanými mosaznými prvky na zábradlí a také na kované vjezdové bráně, kterou se dostanete do garáže pro 4 automobily. Obývací salon s krbem a kuchyň s jídelní částí vytváří přívětivé prostředí pro rodinnou pohodu nebo společenská setkání. Pokud si chcete zasportovat nebo uspořádat večírek, tak třetí patro je pro to jak dělané. Okouzlující zahrada s altánem a venkovní kuchyní, doplněná grilem a odpočinkovým prostorem, je skvělým místem pro letní zábavu a relaxaci. Nezapomenutelné okamžiky lze prožít u vyhřívaného bazénu a krásného zahradního jezírka s vodopádem. S rozlohou pozemku 2845 m čtverečních a celkovou užitnou plochou 648 m čtverečních vila poskytuje soukromí obklopené zelení. Toto rezidenční místo je skutečným skvostem pro ty, kteří hledají kombinaci luxusu, pohodlí a celkové harmonie životního stylu. Pokud chcete výjimečné bydlení, neváhejte mě kontaktovat. Jmenuji se Jindřich Svoboda, rád vás zde osobně provedu.